Strana 10, slovní úloha 3D. Přečteme si 3D. Za jednu minutu projede naší ulicí průměrně sedm automobilů. Průměrně kolik automobilů projede ulicí za půl hodiny? Děláme si krátký zápis. Tak, za jednu minutu, takže jedna minuta. Sedm automobilů. Sedm aut. Průměrně, kolik automobilů projede ulicí za půl hodiny? Aha, ale půl hodina, co to je za jednotku? To já to musím převést na ty minuty. Hodina má 60 minut, půl hodiny 30 minut, 30 minut. No a tohle já fakt nevím takže pomůcka rovný pravítko už přiskočilo přesně tam, kam mělo. Potrhávám, no a jak to bude? 1 minuta 7 aut, 30 minut, po 1 30, jo, po sedmi autech takhle. 30 krát 7, rovná se 3 x 7, 21 a 0 k tomu, takže 30 x 7 rovná se 210 aut. 210 aut projede naší ulicí průměrně za půl hodiny. Za hodinu by to bylo dvakrát tolik, čili 420. No, ale ptali se na půl hodiny. Podíváme se, jo, máme to tady, i ten převod, 400, nebo 210 aut za půl hodiny. No a docela by bylo zajímavé, jaká je doprava ve vaší ulici nebo ve vaší obci. Tak se podívejte, postavte se někde ven na minutu, možná na delší dobu, počítejte auta, no a potom to můžete spočítat za 30 minut, čili za půl hodiny, nebo i za tu jednu hodinu, jak jsem to tady vynásobil, 420, no a nebo také za celé dopoledne, za celé odpoledne, nebo klidně za celý den. Možná, že budete překvapeni, jak hustý provoz je ve vaší ulici.